Ahoj, vítejte u českého let's play hry Dear Esther. Je to hra od nezávislých vývojářů a vychází ze stejnojmenného módu pro Half-Life 2, který vyšel před několika lety. Mělo by se jednat o určitý interaktivní příběh nebo interaktivní film. Tak, můžeme začít. Dear Esther, I've lost track of how long I've been here and how many visits I have made overall. Certainly the landmarks are now so familiar to me that I have to remind myself to actually see the forms and shapes in front of me. I could stumble blind across these rocks, the edges of these precipices, without fear of missing my step and plummeting down to sea. Besides, I've always considered that if one is to fall, it is critical to keep one's eyes firmly open. Takže jde o to, že prostě vypravěč, nebo ta osoba, kterou ovládám, tady prostě vypráví něco. Jako vzpomíná. Jak jsem dělal let's play a i pro ten mod, který je vlastně dost podobný. Tohle je vlastně jenom taková rozšířená nebo vylepšená verze. Například ten maják nebyl v původní verzi. A celkově je tady jako víc detailů. Jak vidím, že tak tady můžu si vybrat jednu z těch dvou cest. V původní verzi bylo podobné, ale tahle byla jako hlavní, tady ta cesta nahoru. Jinak jsem už zkoušel tenhle mod, nevím, jako abych vyzkoušel, jak mi to pojede na počítači. Tak vypadá, že můžu pokračovat tady jako horem, ale myslím, že můžu podívat, co je tady dole. Takže podobně to bylo i v tom módu. Vlastně podle toho, jakou cestou půjdu, se aj trochu jako se aj odvíjí ten příběh, nebo se odkrývají ty části příběhu. Je vidět, že tady je mnohem víc detailů oproti tomu módu. Teď nevím, jestli jsem nějak neminul některou část příběhu. Že v módu už by se mělo začít jako. At night, you can see the lights sometimes from a passing tanker or trawler. From up on the cliffs, they are mundane. But down here, they fugue into ambiguity. For instance, I cannot readily tell if they belong above or below the waves. The distinction now seems banal. Why not everything and all at once? There's nothing better to do here than indulge in contradictions whilst waiting for the fabric of life to unravel. Zdá se, že ty vzpomínky jeho se trochu liší oproti předloze. Jak jste si mohli všimnout, tak jedna cesta vedla nahoru. Ale vypadá to, že se dá jít aj sem, takže se podívám, co tady je.
dear Esther. I found myself to be as featureless as this ocean, as shallow and unoccupied as this bay, a listless wreck without identification. My rocks are these bones, and a careful fence to keep the precipice at bay. Shot through me are caves, my forehead a mount. This aerial will transmit into me so. All overexposed, the nervous system, where Donnelly's boots and yours and mine still trample. I will carry a torch for you. I will leave it at the foot of my headstone. You will need it for the tunnels that carry me under. Tak tahle vzpomínka byla i v tom módu. Stejně jako tahle pláž, jakoby ta opuštěná. Jinak čeho jsem si všimnul, je, že... To je nějaký nákres? Ne. Je, že nemůžu používat... Není tady běh, prostě. To za prvé. To nebylo ani v modu. Ale navíc tady ještě není ani možnost skákat. Jak vůbec. Jako, když... No. Když se chtěl třeba dostat nějaký shooter. No, na tenhle to zrovna jde. Tak, třeba na tenhle bych se nemohl dostat už. Že prostě žádná možnost skákat. Ani jako... prostě jediný, co můžu dělat, je jít a dělat úkroky a tak. Prostě žádné blbosti. Asi snaha jako o trochu vážnost, jako to zvážnit, ten mod asi, od těch vývojářů. Že aby prostě potom někdo poskakoval všude. Se podívám na tu pláž, tady můžu pokračovat jakoby tou hlavní cestou. Jak tohle je... Takhle daleko jsem se dostal, když jsem to jako zkoušel, tu hru. Na nečisto. Takže uvidím, co tady bude novýho. Nějaká vzpomínka možná? A vypadá, že oproti tomu modu je teda těch vzpomínek nějak míň. Nebo jsou málo míň časté. Takže tam jsem prostě šel třeba pár metrů a vždycky jedna vzpomínka za druhou. Prakticky žádné hluché místa tam nebyly. No jako zatím musím říct, že graficky to vypadá fakt dobře. The mount is clearly the focal point of this landscape. It almost appears so well placed as to be artificial. I find myself easily slipping into the delusional state of ascribing purpose, deliberate motive to everything here. Was this island formed during the moment of impact? When we were torn loose from our moorings, and the seatbelts cut motorway lanes into our chests and shoulders, did it first break surface then? Jinak jestli nevíte, tak myslím, že to je... Je to na Source engineu, což je engine od společnosti Valve. Na stejném engineu byl i ten Half-Life 2. A teď... Portal 2 třeba. Myslím, že tahle hra jede na tom nejnovějším, na té nejnovější verzi toho engineu. When someone had died or was dying, or was so ill they gave up what little hope they could sacrifice, they cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath. You could see them from the mainland or the fishing boat, and notice and aid, or impose a cordon of protection. And wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff path died along with its hosts. My lines are just for this, to keep any would-be rescuers at bay. The infection is not simply of the flesh. Tak... Tady zatím... Oj, sakra, bych nerad spadl. To se trochu začíná lišit od toho módu.
A v předloze se tady dalo normálně sejít, jako. A vybrat si, kam půjdu. A tady to vypadá, že mě to vede napravo. A víc je tady jakýsi nějaká stavba kamena. I quote directly, a motley lot with little to recommend them. I have now spent 3 days in their company. That is, I fear, enough for any man not born amongst them. Despite their tedious inclination to quote scripture, they seem to me the most godforsaken of all the inhabitants of the Outer Isles. Indeed, in this case, the very gravity of that term, forsaken by God, seems to find its very apex. It appears to me that Donnelly, too, found those who wander this shoreline to be adrift from any chance of redemption. Did he include himself in that, I wonder? Tak, ty jeho vzpomínky, některé z nich si pamatuju, jako z předlohy, když jsem to hrál. Vypadá to, že jdeme se podívat sem dolů. Jestli jste viděli to moje předchozí let's play, tak už víte, co přibližně mě čeká. Dear Esther, I met Paul. I made my own little pilgrimage. My Damascus, a small semi-detached on the outskirts of Wolverhampton. We drank coffee in his kitchen and tried to connect to one another. Although he knew I hadn't come in search of an apology, reason or retribution, he still spiraled in panic, thrown high and lucid by his own dented bonnet. Responsibility had made him old. Like us, he'd already passed beyond any conceivable boundary of life. Tak jak vidíte tam, tak to je ten maják, kde jsem začal. This hermit, this seer, this distant historian of bones and old bread, where did he vanish to? Why, asked the farmers, why, asked Jacobson, why bother with your visions at all, if you're just to throw your arms up at the cliff and let it close in behind you and seal you into the belly of the island, a museum shut to all but the most devoted? Tak, to je jeskyně s nákresy světelkujícími. Tak tady je to vidět jako vysvětlení, proč jsou vlastně světelující. Tady je jakýsi, je přímo napsaný, že tady barva jako světelující. Co v tom módu to nějak nebylo vysvětlený, jak se tam jako dostalo ty nakresy. Teď se vydám zdá se, že jedinou cestou, která někam vede, že tam, jak jsem přišel, tam už se nemůžu vrátit, protože jste mohli všimnout, že tam je, že tam byly jako docela vysoké kameny a vzhledem k tomu, že nemůžu skákat, tak už jako tudy už nemůžu jít. Vypadá to, že jako, že schválně jako zajistili pomocí těch plotů
aby mi neušla tam ta jeskyně, protože původně se to dalo úplně jako přeskočit. He still maintains he wasn't drunk, but tired. I can't make the judgment or the distinction anymore. I was drunk when I landed here, and tired too. I walked up the cliff path in near darkness and camped in the bay where the trawler lies beached. It was only at dawn that I saw the bothy and decided to make my temporary lodgings there. I was expecting just the aerial and a transmitter stashed in a weatherproof box somewhere on the mount. It had an air of uneasy permanence to it. Like all the other buildings here, erosion seems to have evaded it completely. Jak musím říct, jako, že ty mapy jsou opravdu hodně propracované. Je fakt na co se dívat. Nějaký chemický vzorec. Možná nějaký chemik by věděl, co se jedná. Teď mám protože víc možností kam jít. Se nejdřív podívám sem nahoru. Zase vidím nějaký plot. Teda nevím, jestli tam jako se dá jít. Snad jo. Možná ani ne. Nevypadá to, že by sem dalo jít. No, ještě to zkusím. Dá. Těžko říct, jestli to někam vede. To nějaký... Nějaká neviditelná stěna? Asi. Ne, to je další neviditelná stěna. Tam se nikam nedostanu. Když jako se zdá, že bych mohl. Trochu matoucí. Tak. Pokud se dobře pamatuju, tak... Hlavní cesta vede jako tam nahoru. Tak se nejdřív podívám, co je tady. Doufám, že někam nespadnu. No, možná bych to mohl uložit. Naštěstí je tady quick save a quick load. Jo, tady jsem byl. To je ta opuštěná pláž. Docela pěkné textury trávy. V portálu 2 to nějak moc nešlo jako využít. Tyhle ty textury rostlin, protože to bylo většinou v interiéru. Tady aspoň vidět, že ten engine je schopný to jako... Schopný jako to aj tohle zařídit. Tak to vypadá, že zpátky už se nevrátím.